S léčením zranění pomocí kouzel se Harry setkal hned poměrně brzy po nástupu do školy. Kromě toho, že on sám si několikrát poležel na ošetřovně, měl možnost sledovat i léčbu svých kamarádů a známých. Nevždy ale vystačí péče Madame Pomfrejové a nemocný či zraněný potřebuje ještě odbornější pomoc. Té se mu dostane právě v nemocnici svatého Munga, které se bude věnovat dnešní díl Potrovy hodinky. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, co podporují tento kanál. Jejich seznam najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud ještě tento kanál neodebíráte a máte rádi svět Harryho Pottera, určitě byste to měli napravit. Stejně tak by mě moc potěšilo, kdybychom pro dnešní epizodu zvládli 3000 lajků. Teď už se pojďme věnovat kouzelnické nemocnici. Harry sám do nemocnice nemusel být převezen, přesto ale měl možnost si budovu prohlédnout. Stalo se to poté, co byl hadem Nagini napaden Arthur Weasley, když střežil odbor záhad v rámci práce pro řád. Mladý Potter měl ale vidění skrze spojení s pánem zla, kde celý útok viděl, a díky tomu byl pan Weasley zachráněn včas. Dnes se ale nebudeme primárně věnovat příběhu některé z postav, ale budově samotné. Nemocnice nese jméno podle svého zakladatele Munga Bunhema, který ji založil někdy v průběhu 17. století. Už od této doby má ve znaku skříženou hůlku s kostí. Nemocnice se nachází v centru Londýna. Na rozdíl od ministerstva kouzel však nebylo možné ji ukrýt do podzemí. To by totiž podle názoru léčitelů nemělo dobrý vliv na pacienty. Problém byl také v tom, že na Příčné ulici na ní nezbylo místo, což vyústilo ve výběr úplně jiného prostoru. V Londýně k tomu byl využit starobyle vyhlížející obchodní dům z červených cihel s názvem Berka a Máčel SRO. Ten je podle všeho trvale v rekonstrukci. Vstup do nemocnice vám umožní figuríny rozestavené ve vitríně. Stačí jednu z nich oslovit a uvést důvod vaší návštěvy. Ona přikývne a následně můžete projít sklem a dostanete se do přijímací haly nemocnice. Je ale dost pravděpodobné, že tohle není jediný vchod. Asi by nebylo vhodné, aby jim procházel někdo zasažený nějakým značně viditelným kouzlem či kouzelnou nemocí. Občas se do nemocnice dostane i nějaký mudla, který se buď připletl do kouzelnického souboje, nebo neočekávaně narazil na kouzelné zvíře či očarovaný předmět. To obvykle způsobí v nemocnici pěkné pozdvižení. Ale zpět k samotné budově a jejímu fungování. Vstupní atrium slouží svým způsobem i jako čekárna. Nemocní zde posedávají a léčitelé a lékouzelníci je obcházejí a zjišťují podrobnosti o jejich nemoci či úrazu. Dominantou v místnosti je podobizna čarodějky Dilízy Derventové, která byla léčitelkou v této nemocnici v letech 1722 až 1741. A pak se stala ředitelkou školy čar a kouzel v Bradavicích. Navíc její portrét je propojen s tím v ředitelně, takže měl Albus Brumbál a jeho předchůdci přímé spojení na nemocnici. Jinak jsou stěny hojně ověšeny plakáty s radami, jak si zachovat zdraví ve světě čar a kouzel. Nabádají vás třeba slovy, v čistém kotlíku se váš lektvar nezmění věd. Kromě toho najdete v atriu i stoleček s nápisem informace, kde se můžete dozvědět, na které oddělení a patro zajít. Abyste se vyznali, můžete využít i orientační tabule, podle které se budeme řídit i my. Konkrétně je nemocnice rozdělena takto. V přízemí, kromě samotného atria, najdete oddělení pro nehody s kouzelnými předměty. Zde se řeší zranění způsobené hůlkami, potloubky při fanfarpálu či výbuchy kotlíků. V prvním patře vám ošetří zranění způsobená kouzelnými tvory, kam zamíříte třeba po pokousání hafoněm nebo popálením od salamandra. O patro výše pak najdete oddělení kouzelné infekce, mezi které patří třeba poměrně známé dračí spalničky, ječivá plíseň nebo mizící nemoc. Třetí patro pak poslouží těm, co trpí nějakým druhem otravy způsobené lektvary a bylinami. Ve čtvrtém patře najdeme oddělení, kde je mnoho lidí upoutáno na lůžku bez velké pravděpodobnosti návratu k normálnímu životu, oddělení trvalá poškození způsobená kouzly. V nejvyšším patře pak sídlí nemocniční prodejna s bistrem, kterou mohou využívat jak návštěvníci, tak pacienti nemocnice, kteří nejsou ve vážném stavu. Ne každé oddělení máme ale dobře popsané. U většiny bohužel víme jen to, co přibližně se na nich léčí, ale to, jak místa vypadají, popsáno nemáme, až právě na výjimky. Harry navštívil tuto nemocnici pouze dvakrát, a to vždy s cílem vidět Arthura Weasleyho, který pochopitelně ležel na pokoji v prvním patře, kde se léčili právě zranění způsobená kouzelnými tvory, kam pokousání velkým hadem jistě patří. Naši návštěvníci tak prošli dvoukřídlými dveřmi a dál úzkou chodbou, která byla lemována podobiznami dalších léčitelů. Chodby všude osvětlují svíčky v křišťálových koulí. Pak vyšli o patro výše a tam narazili na takzvanou oživovací sekci Dáje Levelina, s popisem závažná pokousání. Tabulka s textem byla doplněna i o jméno vedoucího léčitele oddělení Hippokratese Smetsvika a léčitelského praktikanta Augustuse Páje. Pokoj, kde ležel pan Weasley, byl poměrně malý a byli v něm jen tři pacienti.
Společně s ním v místnosti ležel muž, kterého pokousal vlkodlak. Ten byl z pochopitelných důvodů hodně uzavřený do sebe a nějak moc se neprojevoval. Kromě něj ležela v místnosti i žena, která nějaký tvor ukousl kus nohy. Odmítala však sdělit, jaké fantastické zvíře to bylo, jelikož ho nejspíše měla na černo. To samozřejmě ale komplikovalo její léčbu. Harrymu se tehdy ulevilo, že Arthur Weasley působil poměrně dobře. Musel sice pít dokrvovací lektvar, jelikož se nepodařilo zastavit krvácení pomocí obvazů trvale, jinak si ale v klidu ležel a četl denního věštce. Nakonec však Harry odcházel z nemocnice ve velmi špatné náladě. Měl pocit, že je pánem zla posedlý a že za vše nese odpovědnost. Samozřejmě tomu všemu bylo jinak a i sám Harry později uznal, že tomu tak nejspíše není. A tak na druhou návštěvu nemocnice vyrazil, aby popřál panu Weasleymu vše nejlepší a předal mu společně s ostatními dárky. Samozřejmě se jednalo o Vánoce. Odsud máme tedy další informace o této nemocnici a jejich oddělení, tedy alespoň částečně. Přijímací hala byla ten den o hodně prázdnější, navíc byla vyzdobena do vánočních barev pomocí různobarevných svící a v rozích byly rozestavěny vánoční stromy. Nad dveřmi byly rozvěšeny cesmíny a jmelí. Tentokrát recepci rovnou obešli a vyrazili rovnou za panem Weasleym. Tam však nezůstala většina návštěvníků po celou dobu. Paní Weasleyová se totiž dovtípila, že Arthur zkoušel na svá zranění mudlovské metody, tedy stehy, což způsobilo, že musel dostat nový převaz. Byť se objektivně stehy na podobná zranění používají, hadí jed je zřejmě rozpouštěl. Paní Weasleyovou však neradno rozčilovat a tak všichni školou povinní spěšně vyrazili pryč. Původním cílem byla nemocniční prodejna a bufet. Vyrazili tak po schodech a snažili se nevnímat hlasy dalších léčitelů, kteří jim z obrazů na stěnách diagnostikovali nejrůznější choroby. Když však došli do čtvrtého patra k oddělení trvalá poškození způsobená zaklínadly, zahlédli něco, co je od původní cesty okamžitě rozptýlilo. Přes kulaté okénko na ně totiž zíral Zlatoslav Lockhart, který je v nemocnici od té doby, kdy ho zasáhla kletba z Ronovy zlomené hůlky. Bylo evidentní, že se mu paměť nevrátila. Vůbec totiž netušil, koho právě potkal. Podle jedné z léčitelek se ale alespoň částečně zlepšoval, což mělo dokládat jeho neustálá tendence podepisovat se a rozdávat tak autogramy. Dokonce mu stále chodily dopisy od obdivovatelek. Zpráva o tom, že jeho celá kariéra byl podvod, zřejmě na veřejnost nepronikla. Léčitelka je navíc společně s Lockhartem zavedla do oddělení Januse Paklíče, jelikož si myslela, že ho přišli na Vánoce navštívit a jim přišlo netaktní odmítnout. Ocitli se tak na oddělení pro dlouhodobě nemocné. Zahlédli tam třeba Broderika Bodeho, pracovníka ministerstva, který byl pod vlivem kletby Imperius donucen vzít věštbu na odboru záhad. Toho uvrhlo do stavu, ve kterém nebyl schopen komunikovat. Právě on se ale výrazně zlepšoval, čemuž ale zamezil dárek, který mu někdo poslal. Byť má nemocnice přísná pravidla, co mohou mít pacienti na pokoji, léčitelka nerozeznala ďáblovo osidlo, které ho později zardousilo. Jinak se ale na tomto oddělení nějakých pokroků příliš nedosahuje. Proto také místnost vypadá hodně zabydleně, jelikož jsou její obyvatelé v místnosti v podstatě nepřetržitě. Nutno říci, že Lockhart to i přes své problémy s pamětí odnesl z tamních pacientů asi nejméně. Žena Agnes byla zarostená chlupy a na slova reagovala štěkáním. Bode v tu dobu jen mumlal a pak se objevili další lidé. Frank a Alice Longbottomovi. Ty navíc v tu chvíli přišel navštívit Neville společně se svou babičkou. Neměl ale radost, že své spolužáky vidí. To, že jeho rodiče jsou ve stavu, ve kterém své okolí v podstatě nevnímají, nedokáží komunikovat a zůstávají uzamčeni v nemocnici, nesl Neville velmi těžce. Frank i Alice byli mučeni Bellatrix Lestrangeovou společně s dalšími smrtijedy a právě to je trvale uvrhlo do tohoto stavu. Touto zprávou byla většina Nevillových spolužáků ze školy šokována. Harry to ovšem tušil už nějakou dobu a jen vysvětlil, že Brumbál ho požádal, aby o Nevillových rodičích s nikým nemluvil. Bohužel toho o nemocnici nevíme tolik, kolik bychom chtěli. Ve filmovém zpracování se neobjevila vůbec, takže i schánění obrázku do tohoto videa byl poměrně problém. Mohu ještě dodat, že v péči léčitelů byla později i profesorka McGonagallová, která tam skončila o něco později v tomto zmiňovaném pátém ročníku, kdy na ní zaútočila profesorka Umbridgeová společně s dalšími pracovníky ministerstva, když se pokusili vyhnat Hagrida. Později do nemocnice zamířila i Katie Bellová, která se asi o rok později dotknula prokletého náhrdelníku. Ve stejném roce tam zemřel i chlapec Montgomery, kterého pokousal vlkodlak šedohřbet, poté co jeho matka odmítla pomoc smrtijedům. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na kouzelnickou nemocnici svatého Munga líbilo. Samozřejmě je škoda, že nemáme prostě podrobné informace o každém oddělení a víceméně máme popsány jen ty dvě, na kterých se Harry a jeho přátelé objevili.
Každopádně alespoň z těch kusých informací se dá celkem představit, jak nemocnice funguje. Je možné, že jsem taky nějaký detail vynechal, přece jenom knihy jsou dlouhé, rozsáhlé a rozhodně nějaká další zmínka se tam mohla objevit a já ji třeba zapomněl nebo ji prostě ignoroval. Takže pokud máte něco dalšího, co byste chtěli k nemocnici přidat, určitě to můžete napsat do komentářů. Stejně tak mi tam můžete napsat, jaké video byste chtěli vidět příště a já budu moc rád, když se společně uvidíme u Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.